Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Sebezdokonalení a sebepřijetí pro spokojený život. V dnešní době jsme stále více tlačeni se zdokonalovat. To však nemusí znamenat spokojený život. Opravdové sebezdokonalení vzniká skrze sebepřijetí. Proto neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.